Albuse Brumbála si častokrát jako postavu až idealizujeme. Teď nemám na mysli jeho trochu problematickou povahu a plány, ale máme tendenci, stejně jako to dělal Harry, ho brát jako vševědoucího a všemocného. Ani on však nedokázal vždy včas odhalit plány nepřátelů. A to přesně se stalo při turnaji tří kouzelníků, kdy byl ve škole falešný profesor Moody, aby zajistil úspěšný průběh plánu Lorda Voldemorta. Jak je ale možné, že takový kouzelník jako Brumbál nedokázal odhalit Skrka juniora včas? To se dozvíte v dnešním díle Potterovy hodinky. Musíme začít opravdu ze široka, abychom mohli plně pochopit, jak vůbec mohl rozsáhlý a do jisté míry šílený plán vyjít. Potřebujeme se k tomu dokonce vrátit o desítky let do minulosti. Poté, co pán zla padnul, ministerstvo kouzel v čele s Bartemiusem Skrkem mělo za cíl dopadnout co možná nejvíce smrtijedů, kteří dosud unikali spravedlnosti. Harry sám na vlastní oči viděl v Myslánce proces s několika obviněnými. Mezi nimi byl i syn Skrka, Barty junior. Jeho otec ho ale nemilosrdně poslal do Azkabanu, stejně jako Bellatrix Lestrangeovou a další obviněné. Nehledě na to, co si většina kouzelnického světa myslela, Skrk mladší za zdmi věznice nezemřel. Jeho matka, která byla velmi nemocná a věděla, že brzy zemře, uprosila svého manžela, aby syna z vězení osvobodil. Využili k tomu mnoholičný lektvar. Skrk junior tak vyšel z Azkabanu v podobě své matky, která naopak v jeho těle zůstala za zdmi věznice a krátce na to zemřela. Skrk starší však už tehdy věděl, že jeho syn skutečně byl na straně Lorda Voldemorta, že by se ho pravděpodobně vypravil hledat a že ho nemůže prostě jen tak nechat jít. Použil k jeho ovládnutí kletbu Imperius a péči o něj svěřili jejich domácí skřítce. Nikdo netušil, že je naživu, až do jednoho osudného dne. To přišla ke Skrkovým jiná zaměstnankyně ministerstva, Berta Jorkinsová, v jisté pracovní záležitosti. Jelikož ji Vinky, rodinná domácí skřítka, pozvala dál, aby na jejího pána počkala, a Berta zároveň neukojila zvědavost, z rozhovoru mezi skřítkem a někým skrytým pod neviditelným pláštěm pochopila, co Skrk v minulosti udělal, a taky mu to hned, když ho potkala, vmetla do tváře. On ale nemohl dopustit, aby jeho tajemství vyšlo najevo, a tak na ní použil mocné paměťové kouzlo, které jí sice zabránilo, aby cokoliv prozradila, zároveň z ní však udělalo velmi pomatenou osůbku. Následně si ministerské odbory přehazovaly tak dlouho, až skončila v oddělení kouzelnických her a sportu, a právě tady se zase vracíme přímo do příběhu čtvrté knihy. Jak víme z konce předchozího školního roku, Červíček, služebník pána zla, uprchl a nezbylo mu nic jiného, než se pokusit vyhledat to, co z jeho pána zbylo. Jistou shodou okolností ve stejnou dobu do této země, tedy Albánie, vyrazila i zmíněná Berta Jorkinsová. Ta měla v plánu navštívit své příbuzné. Jelikož byl Červíček neopatrný a spolehal na to, že v tak vzdálené zemi nikdo netuší o tom, že by neměl být naživu, zastavil se v jednom hostinci, aby trochu pojedl. Právě tam ale narazil na Bertu, která samozřejmě Petra znala, už jen díky tomu, že do Bradavic chodili ve stejnou dobu, i když ona byla o pár let starší. Červíček však zachoval ducha přítomnost, dokázal Bertu oklamat a přivedl ji k Lordu Voldemortovi. Z obrovského problému najednou byla zbraň. Nejenže Berta jako pracovnice ministerstva měla veškeré informace o mistrovství světa ve Fanfarpálu a o tom, že se bude konat turnaj tří kouzelníků, stejně tak věděla, že starý bystrozor Moody má nastoupit jako učitel obrany proti černé magii do Bradavic. Navíc, když pán zla dostatečně dlouho využíval svou moc k jejímu mučení, dostal z ní i informaci o jeho věrném služebníkovi, který byl naživu a v podstatě na svobodě. A zároveň o tom nikdo netušil. Poté už zubožená Berta nebyla k ničemu a taky Voldemort ve své chabé nápodobě těla, ke kterému kouzly, lektvary a dojením hada Nagíny dopomohl Červíček, zabil. Pro temného pána to ale znamenalo možnost, jak zahýbat chodem kouzelnického světa a nepozorovaně se dostat k Harrymu Potterovi, aby právě jeho krev mohl použít ke svému znovuzrození. Odcestoval proto do Británie, jako úkryt využil statek Redleyových, rodiny svého nenáviděného otce, kde v poklidu mohl připravovat svůj plán. Jediným malým problémem byl Frank Bryce, starý zahradník, který zahlédl světlo z opuštěného sídla a šel ho prozkoumat. Kletba Avada Kedavra to ale vyřešila a Lord Voldemort tak mohl se svým služebníkem vyčkávat do konce mistrovství světa ve Fanfarpálu, při kterém bylo ministerstvo extrémně ve střehu. Navíc tato mezinárodní sportovní událost přinesla pánovi zla ještě jednu pozitivní věc. Barty Skrk junior, který na zápase seděl v nejvyšší lóži, jelikož skřítka Vinky přesvědčila jejího pána, aby mu dopřál nějakou radost, se dokázal vymanit z kletby Imperius, ukrást hůlku a při řádění smrtijedů vypustit znamení zla. Tím nejenže prokázal svou věrnost svému pánovi, ale způsobil to, že jeho otec vyhodil jejich domácí skřítku, jelikož ho nedokázala uhlídat a byl na jeho péči a strážení svého tajemství sám.
Možná si teď říkáte, vždyť těch signálů, že se něco děje, bylo až. To opravdu Brumbál ani nikdo jiný nevycítil nebezpečí? Ale ano. Albus Brumbál si byl moc dobře vědom toho, že Voldemort nabírá síly a že má služebníka, který mu k tomu pomáhá. Znepokojovalo ho podivné zmizení Bertie Jorkinsové a dokonce se zajímal i o smrt mudlovského zahradníka Brajse. Navíc měl začít turnaj třech kouzelnických škol, který chtěl Brumbál nepochybně obnovit i kvůli navázání dobrých vztahů se dvěma prestižními školami a tím si zajistit případné spojence i do budoucna. A to všechno ho jen utvrdilo v tom, že chce mít v Bradavicích Alastora Moodyho. Jenže právě ten se měl stát největší zbraní Lorda Voldemorta. Jednoho večera totiž pán zla dorazil v náručí červíčka k domu Skrkových. Barty staršímu otevřel a s hrůzou v očích spatřil svého nepřítele. Od té doby byl však podroben klibě Imperius a nemohl zabránit ničemu, co jeho syn a temný pán plánovali. A tak se jednoho dne Barty junior s červíčkem vypravili k domu Alastora Moodyho. Po urputném souboji ho nakonec dokázali porazit, nacpat do kouzly upravené truhly a jeho podobu na sebe vzal Skrk mladší. A to právě včas, aby očaroval pár popelnic, nechali skákat po dvoře a namluvil Arturovi Weasleymu, který dorazil záležitost prošetřit, že zaslechl vetřelce, na kterého jeho popelnice zautočili ze zálohy. Jak to, že Brumbál hned od počátku nespozoroval, že je něco špatně? Moody byl totiž po odchodu z oddělení Bystrozorů extrémně podezřívavý. Nejspíše se hodně změnil od svých mladších let a tím pádem jeho chování mělo být nevyzpytatelné. Tady budu trochu spekulovat, ale zároveň vycházet z toho, co z příběhu víme. Nemáme sice přesné zprávy o tom, jak často se Moody s Brumbálem dříve setkávali, ano, Moody byl členem řádu a přítelem Albuse, jenže je dost možné, že se po pádu Voldemorta a Bystrozorovu odchodu na odpočinek příliš často nevídali. I Brumbál jistě slyšel, že Moody je čím dál více paranoidní a chová se velmi podezřívavě ke každému, koho potká. Kontroluje každé jídlo, obklopuje se stroji kontrolujícími přítomnost vetřelců a pije jen z vlastní placatky. Druhou stránkou věci je to, že skutečný Alastor Moody byl uvězněn tak, že mohl sloužit nejen jako zdroj vlasů pro mnoholičný lektvar, ale především jako informátor. Skrk junior od něj získával všechny potřebné informace, aby se co nejvíce přiblížil jeho chování a zvyklostem. Navíc Moody skutečně nejspíše měl mít pravomoce seznamovat studenty s klibami, které se nepromíjejí, a černou magií celkově. Což byla rovněž Skrkova doména. I přesto všechno byl tento plán extrémně riskantní a celá řada náhod a štěstí způsobila, že nakonec vyšel téměř dokonale. Cílem Bartyho Skrka juniora bylo dostat Harryho až na konec turnaje, kde už bude čekat pohár přeměněný v přenášedlo, aby chlapce odnesl na hřbitov v Malém Visánku, kde měl jistý rituál zajistit znovuzrození Voldemorta. Bylo ale spousta věcí, která se mohla pokazit. Vhodit lístek s Harryho jménem do poháru nebyl až takový problém. Těžší bylo Harryho dovést k tomu, aby zvládnul první úkol. Proto Skrk navedl Hagrida, aby Harry mu ukázal draky a také mu osobně poradil, ať využije létání, jelikož právě v tom je nejlepší. Už tady mu ale Harry plány narušoval. Prozradil totiž Cedricovi, co je při úkolu čeká, jelikož by byl jediným šampionem, který by zadání úkolu neznal předem. Skrk samozřejmě doufal, že některý ze šampionů v úkolu naprosto propadne. Harry ale jinak úkol zvládnul bravurně a získal za něj hodně bodů. V tom pomáhala nejen kletba Imperius, čímž bylo zajištěno, že Skrk starší dá Harrymu co nejvyšší, ale zároveň věrohodný počet bodů. Současně mu však pomohl i Ludo Pitloun, který na Harryho vítězství vsadil vlastně všechno a jako porotce mohl turnaj ovlivnit třeba tím, že mu dal v prvním úkolu nejvyšší známku a i nadále se mu snažil vnutit jakoukoliv pomoc. Starosti pro falešného Moodyho ale nekončily. Jednak se pokoušel zajistit, aby Harryho nikdo nezastrašoval a neobtěžoval. I proto proměnil Malfoje ve Fredku. Vnímal však, že Harry stále nezačal řešit hádanku s vejcem, která mu měla napovědět, že musí vydržet hodinu pod vodou. Přicházely i další komplikace. Brumbál i Sirius začali být čím dál více podezřívaví a varovali Harryho před vším možným. Navíc se pan Skrk začal vzpírat kletbě Imperius a pán zla naznal, že už nemůže dojíždět na turnaje osobně. Ba dokonce ani chodit do práce, a tak místo sebe do Bradavic vysílal svého náměstka Percyho. A s ním komunikoval jen skrze dopisy. Velké štěstí, že mladý Weasley byl tak zaslepený prací pro svého vedoucího odboru, že nepoznal, že dopisy nepíše při smyslech, nebo je dokonce nepíšou osobně vůbec on. Naštěstí záhadnou nemoc Bartyho Skrka na ministerstvu nikdo moc neřešil a Harry mu dal radu Cedric, opět na popud Moodyho, který spolehal na to, že mrzimorský šampion prozradí tomu nebelvírskému, jak si s ječícím vejcem poradil. Tehdy v noci však málem přišel osudný moment pro Bartyho Skrka mladšího. Harry se totiž do koupelny prefektu vypravil v noci. Tím samozřejmě riskoval, že jej někdo chytí a přijde pro něj trest. Proto se zahalil do neviditelného pláště a do ruky vzal Pobertův plánek.
Kdyby ho zkoumal dříve, možná by zahlédl v kanceláři Moodyho společně se Skrkem, třeba by se mu to i zdálo divné, ale konec konců, proč by vysoký představitel ministerstva nemohl promlouvat s bývalým bystrozorem. Když však Harry opouštěl koupelnu, obdařený informací, že bude muset strávit hodinu pod vodou v jezeře, zahlédl na plánku něco velmi zvláštního. Ve Snapeově kabinetu někdo byl, a nebyl to profesor Lektvarů. Na plánku se objevilo jméno Bartemius Skrk, Harry však celkem pochopitelně očekával toho staršího a ne mladšího, který kradl přísady pro mnohličný lektvar. Harry se na plánek tak soustředil, že propadl jedním ze schodů v pohyblivém schodišti. Upustil vejce, které se otevřelo a začalo ječet. A do toho byli okamžitě na místě Filch a Snape. Alespoň neviditelný plášť zůstal na něm. Nechybilo mnoho, aby jesnící Snape, který našel vykradený kabinet, by objevil nejen Harryho, ale i plánek, ovšem to by nesměl dorazit Moody, který pomocí oka přes plášť viděl. Celkově i jeho otáčivé oko mohlo být velkou zbraní v tom, aby Skrkovi plán vycházel. Dokázal prohlédnout objekty, dívat se za sebe, no prostě velká pomoc. Falešný Moody celou situaci zahrál do autu, zachránil Harryho i plánek a za to byl odměněn. Když totiž plánek pozoroval, spatřil na něm sebe, tedy své jméno hned vedle Harryho. V žádném případě mu ho nemohl vrátit a tak ho požádal, zda ho může prozkoumat. Harry, který se obával, že bude pátrat po tom, kde tak mocný předmět vzal a že tím dostane do problému Freda a George, byl rád, že ho profesor požádal jen o tohle. Bartemius Skrk junior tak měl najednou něco, čím si mohl zajistit informace o pohybu všech osob v hradu a později, když se potřeboval zbavit svého otce, mu to bylo náramně užitečné. Nesmíme také zapomínat, že Albus Brumbál netušil, že takový plánek existuje, nebo alespoň nic nenasvědčuje, že by tomu bylo jinak. Stejně tak sám potvrdil, poté co Harry u něj koukal do myslánky, že Skrk junior má být mrtvý. Celý rok navíc hrála obrovskou roli přítomnost Igora Karkarova. Byl bývalý smrtijed, a tak podezření všech, včetně Harryho nebo Siriuse, se upíralo hlavně na něj. Je také jasné, že falešný Moody působil čím dál více důvěryhodně, i proto, že celou dobu mohl tahat informace z uvězněného Alastora v truhle. Vraťme se ale k dalšímu průběhu plánu. Ten totiž obrovsky narušila Červíčkova nedůslednost. Nedokázal totiž uhlídat pana Skrka, který postupem času čím dál více vzdoroval kletbě Imperius. Povedlo se mu to natolik, že dokázal uprchnout od věznitelů a vydal se přímo do Bradavic. Kletba mu však z velké části ovládala mozek, takže si jen chvílemi uvědomoval skutečnou realitu. Hlavě mu ale pořád vydržel jeden cíl, najít Brumbála a všechno mu prozradit. Pán zla však pochopitelně informoval svého služebníka, že jeho otec se určitě brzy objeví a nemýlil se. Takové varování bylo naprosto bezpečné poslat, kdo by kontroloval sovy bývalému bystrozorovi. Když se však Skrk objevil na školních pozemcích, bývalý vedoucí odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů narazil na Harryho a Kruma. Ti poté, co si byli prohlédnout bludiště, ve kterém se měl odehrát poslední úkol, probírali jejich vztahy s Hermionou na kraji zapovězeného lesa. Právě tam však Skrk dorazil. Většinu času mluvil z cesty a oba šampioni z něj byli znepokojeni. Přesto však dokázal Harryho přimět, aby vyrazil pro Albuse Brumbála. To byla příležitost pro smrtijeda, jemu rozhodně nemohl ublížit, ani před ním nic provést. Omráčil Kruma a zavraždil svého otce. Ukryl jeho tělo v zapovězeném lese, odešel kousek dál, aby až Brumbál dorazí, mohl předstírat, že se ovšem teprve dozvěděl a přichází na pomoc. Ředitel Bradavic zadal právě jemu, aby šel Skrka hledat a s Harrym se vrátil do hradu. Mohl se tak na místo vrátit, otcovo tělo proměnit v kost, zahrabat do Hagridova záhonu a nechat všechny v domnění, že šílený Skrk pouze utekl a je třeba po něm pátrat. Jen pár dnů na to se konal třetí úkol a když do té chvíle nepřišel Moody o Brumbálovu důvěru, bylo jasné, že mu jistě vyhoví, když se nabídne, že pohár, který pochopitelně změní v přenášedlo, umístí do bludiště a bude při úkolu hlídkovat. Přesně to se také stalo, měl tak možnost vyřadit ze hry šampionku Krásnohůlek Flair a očarovat Kruma tak, aby jeho cílem nebylo vítězství, ale vyřazení druhého bradavického šampiona. To se sice nepodařilo a jen ovlásek Harry vše nepokazil, když chtěl přenechat Cedricovi vítězství, přesto ale nakonec pohár uchopili a dostali se na hřbitov. Samozřejmě mrzimorský student byl jen přítěží. O tu se samozřejmě Voldemort s Červíčkem postarali a mohli dokončit svůj plán. Nevyšel však přesně tak, jak by si přáli a Harry se vrátil zpět i s mrtvým tělem svého přítele. Tehdy teprve udělal Moody chybu, když Harry ho z místa odvedl. Brumbál konečně vycítil, že takhle by se jeho starý přítel nezachoval a konečně odhalil smrtijeda v utajení. K jeho výslechu pak nechal přivést domácí skřítku Vinky, která vlastně byla jednou zbraní, která mohla odhalit celý plán. Jenže ta zoufala lpěla na tom, že patří Skrkům. Nechtěla o nich nic prozradit, i když mezi řečí se dalo vyčíst, že o něčem zlém a nepěkném ví a tuší.
pro ni, ale tyto věci nebyly ničím špatným, protože jen plnila přání svých pánů a to bylo konec konců jejím údělem. Stejně tak se chovala i při výslechu, kde pořád Bartyho mladšího považovala za svého pána a i když řekl, že zavraždil jejího dalšího pána, tedy svého otce, stále mu do jisté míry projevovala loajálnost. Nač ale takhle složitý plán? Proč Skrk Harryho prostě neomráčil a neodnesl ze školních pozemků, kde by se mohl přemístit? Nebo ho nějakým způsobem nedonutil mu vydat krev, či ho nezavraždil ještě před Voldemortovým návratem? Takto složitý plán totiž zosnoval pán zla i proto, aby o jeho návratu nevěděl nikdo jiný než jeho služebníci. Harry neměl podat svědectví o návratu Lorda Voldemorta, který by tak v absolutním utajení povstal a začal nabírat síly, aniž by proti němu někdo brojil. Takto však Albus Brumbál mohl několik hodin po jeho návratu obnovit Fénixův řád. Kdyby ministerstvo uvěřilo, že se pán zla vrátil, mohlo včas kontaktovat Obry, předejít odchodu Mozkomorů z Azkabanu k Voldemortovi a zabránit tomu, aby pouhé 3 roky po této události bylo ovládnuto právě Voldemortem a smrti Jedi. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsem se snažil vysvětlit, proč plán Lorda Voldemorta, Bartyho Skrka a Červíčka vyšel, líbilo, a pokud ano, tak určitě dejte like a odběr. Já sám uznávám, že tenhle plán je prostě extrémně složitý a když ho člověk pitvá a pitvá, tak zjišťuje, že do jisté míry je až nesmyslný. Snažil jsem se tu udržet příběhovou linku, popsat ho a on svým způsobem smysl dává, je prostě extrémně složitý, náchylný na to, aby prostě nevyšel, je tam milion věcí, které se můžou pokazit, ale vidíte, že prostě to nějakým způsobem se štěstím vyjít mohlo. Co si o tomto plánu myslíte vy, mi rozhodně můžete napsat dolů do komentářů a za tyto vaše názory budu velmi rád. A nejvíce by mě potěšilo, když se společně setkáme u dalšího videa na kanále Cage Dragon.